Čau lidi, já jsem Verbudrak a vítám vás u dalšího dílu ze hry Jurský park neboli Jurský svět. Chtěl bych se vám teďka dopředu omluvit, že mám rývu a kašlu, takže jako půjde asi na mě poznat podle mluvení, že jsem nemocnej. A nechci moc začínat takhle smutně, ale já jsem natáčel, měl jsem už natočenou jeden díl, jakoby třetí díl jsem měl už natočený T-Rex z Vyše a měl jsem to už sestříhaný všechno pěkný, tady jsme evolvili tady toho moc pěkného dinosaura. Takže jsem to z té galerie vymazal, aby mohl natočit další video. Myslel jsem jako, že to mám uložený v tom stříhacím studium a neměl jsem, takže jsem to video ztratil. Máme tady nové Velociraptora a taky tady už máme v evolvovacím středisku tady dinosaura, který se nám právě teď doevolvnul. A my máme evolvnýho Argentinosaura, takže už třetí evolv. Je fakt nádherný. Pořádně zelený. Příště už nebudu natáčet, když jsem nemocnej, promiňte. No. Jinak se tady nic nezměnilo. Jo, teďka jsem ráno hrál a tady odemčím koně Alangia, ale dneska jsem ráno hrál a vytočil jsem se v takovém tom kole Postorchuse. Má to být asi vodní dinosaur a máme hodně tady budov a já nevím, kam je mám dát, protože mám tady hodně zadarmo, ale nevím, kam je mám prostě dát. No nic, jo, tady jsem ho získal. Asi to je všechno, co se mi tady předtím stalo. Jinak jako všechno se fachá, všechno je tady v pohodě. Jako nic speciálního. Pěkně tady ten můj park žije. A nevím, co bych měl ještě udělat. Já jsem měl určitě něco naplánovaný. A to battle. Možná si v příští sérii bude tady battle, ale to uvidíme. Možná se mi tohle video na konci nějak pokazí, takže jako ten Velociraptor. Ten je jinak OP. Kam ten Velociraptor? Mám teprve na 10. levelu a hned to je můj nejlepší dinosaur. To jsi se zbláznil, ne? To jsi se zbláznil. No tak, zase naše klasická taktika. Dávat furt na začátek. Neměli hned dávat paprikáče. Počkat. Raptora, protože má již nejvíc životů. Z těch, který jsme tam teďka poslali. A tím pádem... tady to by už náš paprikáč nepřežil. To by si byl rozhodně ušetřit. A teďka ho sejme. Yes. A teď sice má nevýhodu. Zase by měl mít náš bíložravec výhodu, ne? Má Triceratops? Nemá, oni jsou spolu neutrální. OK, tak to můžeme dát 3. No tak 3, to je no. Promiňte, já jsem fakt musel natočit video, protože jsem teď dlouho nenatáčel, nebo jakoby natáčela, a mě se vždycky nějak pokazalo to natáčení, nebo jsem třeba smazala. Proto se vám za to omlouvám, ale tady tu sérii tak chci udělat trošku kratší, protože, no jak to říct, bojím se, že se mi zase nějak pokazí to ale no tak, jeden život.
Bojím se, že se mi nějak pokazí zase to natáčení, takže to radši udělám kratší, bez pokažení. Protože jsem taky nemocnej, jenom jsem teďka musel vydat video, protože jsem dlouho nic nevydal. No, teď jsme v háji. Jsme byli tak blízko. O co? Paprikáči, pojď! Ty alfa šamče. Alfa samec, boom! Paprikáč borec. Borec jsi borec. No nic. Tady to video je spíš takový prostě rychlý. Něco prostě začnutí. A protože teď už nemáme, protože už nemáme ten další level. Asi další boj ještě nechci dávat. Hledám, co tady všechno máme. Máme tady tricíka. Máme tady T-Rexe z Vyše. Počkejte. Potom tady máme Alangia, takže nějaký pták. Tady máme Trofeogdatuse. Potom tady máme Nasutoceratops. Jen ty jména neumím číst. Potom paprikáče, potom velociraptora, potom limokolsesy, nebo co mě to hodilo retry? No tak to počkáme, tak to se vám omlouvám, že mi to hodilo retry. Když tak, mám to tady střihnout. Takže já se omlouvám za to retry. Chtěl by to stříhnout, ale vy byste si říkal, že jsem tam něco blbě udělal. A asi teď jsem si všiml, že máme evolve na další díl, protože já se snažím v každém díle dávat evolve, ale teď to bude čím dál těžší a těžší. Takže se uvidím. Asi to je všechno, co tady máme. Ten velociraptor je teda mega OP, to mi mega líbí. Asi, že bych dal ještě trošku víc toho paprikáče, to je naše legenda. No, tady to má splněný. Sice těch buněk, nebo jak se tomu říká, těch Kámo, to je ten hustý dinosaur. Kámo. Tak v příští sérii možná dáme 2 evolvy. Jako na 11 evolve a tady. Kámo, tak tomu dělám mega radost. Mega, sice tak moc nezní. Ale mega radost, jako vážně. Oh yes. A já si tady pootevřu ty balíčky. Kámo, další. Tak to pojedem. To udělám potom off kameru. Asi tady můžu udělat ještě jednu část. A tady asi taky. My se můžeme podívat na ty nový dinosaury. A asi to bude pro tuhle sérii všechno. Tak tady zanechte nějaký pěkný like, komentář a odběr. Já se vám omlouvám za to, že to natáčím, když jsem nemocnej, ale prostě musím, protože, no jak to říct, dlouho jsem teď nevydával video, nebo jako snažil jsem se, ale mně se to nějak vždycky pokazilo. Tak co se dá dělat, tak já se s váma loučím, tady s novýma dvouma se uvidíme zase příště. Tak čau!